Vůbec poprvé velikonoční výstava proběhla také v sále staré Lovosické radnice. Pro milovníky jara a nejvýznamnějších křesťanských svátků ji připravilo místní lovosické sdružení Šance. Akce probíhala celý týden a přinesla sebou zejména bohatý program pro děti. Jsou tady velikonoční výrobky a hlavně teda letošní výstava bude zaměřená na dílničky, se kterými budou si děti tvořit, jak perní zdobit, tak zdobit vajíčka a nějaký velikonoční dekorace. Lovosická velikonoční výstava měla obrovský úspěch a všichni proto doufají, že nebyla poslední. Aktuálně se jaro chystá oslavovat místní dům dětí a mládeže Elko, ve kterém 31. března začne soutěžní výstava kraslic.